Tohle je set magnetických filtrů od KF Konceptu. A o nich si v dnešním videu budeme povídat. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. Jak jsem říkal v úvodu, tak dneska se budeme bavit o setu magnetických filtrů od KF Konceptu. A to video chci rozdělit na takové dvě části. V té první části si řekneme, jak ty filtry fungují, což asi chápu, že většina z vás tuší, jak fungují magnety, ale i tak si něco málo k tomu řekneme. A v té druhé části si řekneme, jaký ty filtry v rámci téhletý sady tohoto setu jsou a na co se vám můžou třeba hodit. Tak pojďme na to. Jak můžete vidět, mám to v takovémhle pouzdru, což to pouzdro jako takový je samozřejmě součástí balení toho produktu a já jsem rád, že takovýhle pouzdro tam je, protože já doteď veškerý filtry, co jsem měl, tak jsem měl v nějakých jednotlivých pouzdrech, většinou plastových. Takže třeba, když zjistím, že některý z těch filtrů, který tam jsou, zrovna úplně používat nebudu, tak si tam samozřejmě dám nějaký ten filtr, který už teď mám. Takže jsem rád, že takovýhle pouzdro tam je, nebo součástí toho produktu. A pokud je mezi váma někdo, kdo si rád takovýhle pouzdra někam přicvakává, třeba na pásek, tak může. Já to asi hodím jenom do batohu. No ale, když to otevřu, tak můžete vidět, že tady jsou teda jednotlivý přihrádky na filtry a jsou tady tři filtry a tenhle ten kroužek. A tenhle kroužek je to, co vás v první chvíli bude asi nejvíc zajímat. Protože díky tomuhle kroužku ty filtry fungují magneticky tak, jak mají. Protože tenhle ten kroužek si musíte našroubovat na přední část vašeho objektivu. Takže teď jsem asi možná některý z vás zklamal, protože vám tady říkám, jak magnetický filtry jsou asi super. První, co vám řeknu, takže si musíte něco našroubovat na váš objektiv. Ano, musíte si tohleto našroubovat, aby to potom samozřejmě drželo. Ale ve chvíli, kdy to máte našroubovaný, tak už samozřejmě potom jenom cvakáte, což si ukážeme za chvíli. No ale proč říkám, že vás to asi bude nejvíc zajímat, protože velikost tohohle kroužku se odvíjí od velikosti průměru vašeho objektivu. A tohleto konkrétně je 82 mm. Já jsem volil takový průměr, jaký je u mě v rámci těch objektivů, který mám, nejvyšší. Protože ve chvíli, kdybych si pořídil nějaký menší, což třeba většinu objektivů mám s průměrem 67 mm a potom by jsem to chtěl dávat na ten větší, tak by to bylo samozřejmě na prd. Takže jsem si pořídil ten největší průměr, jaký jakoby v rámci těch objektivů mám, což je 82 mm a potom na ty menší budu používat redukci. Nebojte, všechno si ukážeme. Takže tohle je první věc, abyste se podívali, jaký ten průměr máte a podle toho pořídili tenhle ten vlastně kroužek, respektive tu sadu s takovým průměrem. A jak říkám, doporučuji koupit spíš větší a pak mít redukci na ty menší než naopak. Zároveň počítejte s tím, že pokud budete pořizovat ty větší, tak to je potom samozřejmě dražší. Tak to prostě je. No ale, jak jsem říkal, tohle je teda průměr 82 mm, který odpovídá tomuhle objektivu, což je 35 až 150 od Tamronu, jak moc dobře víte, můj nejoblíbenější objektiv. A ten kroužek jenom prostě našroubuju. Počkej, teď jsem to chytnul samozřejmě špatně. Tak. Jako vážně. Celou dobu se mi to daří a teďka, když to mám natočit, tak nejsem schopný zašroubovat kroužek. Tak. Nebudu nervózní z toho, že natáčím video. Pianko. Pohoda. Tak. Mám našroubováno. No a potom to funguje samozřejmě už úplně jednoduše. Vezmu si tady třeba tenhle ten filtr, abyste to krásně viděli. Tohle je prostě něco úžasného. Samozřejmě to na tom drží jak satan. A je možný, že třeba si řeknete OK, tak máš tam takhle jeden, ale co ty ostatní? No tak OK, není problém. Mám tady další filtr, tak ho na to cvaknu taky. Teď jsem vzal oba dva. Bum, jsou tam zpátky. Zase jenom ten jeden. Bum, ježiš, to je prostě ono, jenom cvakáte. Samozřejmě trošku přeháním, ale jde o to, že oproti tomu, když máte ty jiný filtry a musíte to prostě šroubovat, tak tohle to je takový usnadnění, taková pohodička. To je prostě něco úžasného. No ale jak jsem říkal, ne všechny objektivy mám s průměrem 82 mm. V tu chvíli na to mám takovejhle redukční kroužek, který má tady v tu vnější část těch 82 mm, ale tady ta zadní, která má ten závit, tak je ta velikost na ty zbylý objektivy, který mám, což je 67 mm.
Konkrétně třeba tady 28, 75. Našroubováno. Bum. Já nevím, klidně, jestli se to někdo stopovali, jak dlouho to trvalo, ale tohle to je právě ta největší výhoda těch magnetických filtrů, že během chvilky můžete měnit, můžete to prostě jakoby dávat. Já ani nemám slov, jak je to prostě super. Takže tohle to je to, jak ty filtry teda fungujou. Úplně jednoduchý, našroubujete si teda nějaký ten kroužek, buď redukci, nebo takhle ten normální, který odpovídá tomu průměru toho vašeho objektivu a potom už jenom cvakáte a jak vidíte, můžete je různě i kombinovat. Tohle bylo teda, jak ty filtry fungujou, ale teď si pojďme říct, jaký ty filtry teda v rámci té sady toho setu jsou. První, který tam je a u kterého se zastavím asi úplně nejkratší dobu, tak je takovýhle UV filtr. Filtr, který odstraňuje ultrafialové záření. Ve většině případů, co jsem tak jako i vypozoroval, tak spousta lidí tyhle ty filtry spíš používá jednak jako teda ochranu proti tomu ultrafialovému záření, že to prostě umí pracovat s tímhletím typem jako světla, ale spíš to většinou používají jako takovou jako fakt i fyzickou ochranu toho objektivu. Jo, to znamená, mají to většinou prostě furt nasazený, kdyby náhodou jim do toho objektivu třeba něco vlítlo, tak ať to nejde do toho objektivu, ale ať to jebne do toho UV filtru. Když byste většinou pořizovali nějaký UV filtry samostatně, tak většinou nebývají ani nějak extra drahý. Jo, takže tohle je první filtr, který je v rámci tohohle setu. Druhý, který tam je, tak je tenhle ten, který jak vidíte je tmavý, protože je to NDčko a je to NDčko tisícový. Což znamená, že je fakt to silný, oproti třeba NDčkám, který já jsem teďka používal, nebo doteď, který většinou byly variabilní a jsou třeba takovýhle. Tak ty variabilní NDčka samozřejmě jsou taky tmavý, ale máte možnost tu intenzitu, aby to bylo vidět, tu intenzitu si prostě upravovat. Kdežto u tohohle máte napevno jenom prostě takhle tu jednu variantu, ale tím, že takovýhle NDčko už je docela silný, protože konkrétně třeba ten variabilní ND filtr se měl v rozmezí 2 až 400 a tohle je 1000, tak i za bílýho dne jste schopný, díky tomu, že najednou tu fotku máte v základu docela tmavou, tak si hodně prodloužit čas a dělat fotky na dlouhou expozici. A dám příklad, třeba jsem udělal fotky s 30 sekundama, závěrky, nastavení, jo, že jsem ta fotka dělal prostě 30 sekund, tak potom máte fotky, hlavně třeba když budete fotit nějakou vodu a ta voda je prostě úplně hezky, smooth, úplně prostě sametová, hebká, většinou se to dělá u nějakých vodopádů, což já jsem teda neměl úplně jako příležitost teďka jít na nějaký jako vodopád, takže jsem jenom dělal nějaký fotky tady v Praze, ale abych vám jenom řekl, na co se to vlastně hodí, tak většinou jsou to takovýhle právě fotky, kdy vy máte hodně světla, ale chcete udělat prostě fotku na dlouhý čas, což samozřejmě víte, pokud fotíte na manuál, že když prodlužujete čas, tak vám tu fotku hodně zesvětluje, tak díky tomuhle, protože NDčko funguje něco jako sluneční brýle, už jsem o tom mluvil ve videích víckrát, tak díky tomuhle můžete takovouhle fotku udělat. Takže to je NDčko tisícový. No a poslední filtr, na který jsem se v rámci tohohle setu těšil úplně nejvíc, protože jsem ho nikdy neměl. Jo, doteď jsem měl třeba právě ten variabilní ND filtr, takže jsem tak nějak jako věděl, co to prostě dělá. A tak. A poslední je CPL, což je cirkulární polarizační filtr. Teď neříkám přesně jakoby tu zkratku, ale jenom říkám, že to je prostě polarizák. Ale polarizační filtr funguje tak, že vám dokáže odstraňovat různý odlesky, různý upravovat i odrazy, prostě pracovat se světlem. A vy díky tomuhle, že když si to dáte na ten objektiv, což OK, dobře, zase si ho vezmu. Když to máte na tom objektivu a budete fotit, ať už nějakou třeba vodu, nějakou hladinu a bude svítit sluníčko, vám z toho vodní bude odrážet, tak vy díky tomu, když s ním budete otáčet, tak budete vidět, jak se odstraňuje třeba právě ten odlesk toho slunce, toho světla. Nebo když budete fotit nebo natáčet u nějaký výlohy, kde se odráží něco v té výloze a vy teďka chcete, aby právě to, co je v tom odrazu, aby tam bylo vidět, tak díky tomu, když si s tím pootočíte, tak jste schopný ten odraz tam vykreslit ještě víc, nebo naopak, budete fotit někoho přes sklo a v tom skle se samozřejmě bude něco odrážet, tak zase vy jste schopný díky tomuhle jako filtru, tomu polarizáku, díky tomu, že se pootočíte, tak to vyfotit tak, jako asi ne úplně záleží, jak to bude vypadat, ale jako by za tím sklem nebyl, jako byste tam byli přímo s ním, že ten odraz z toho venku třeba tam bude úplně minimální. Nebo se to může hodit třeba na produkty.
já jsem nefotil vyloženě teďka jakoby produkt, ale vyfotil jsem třeba telefonní budku a na tým můžete přesně vidět, jak když jsem to fotil bez toho filtru, tak ta jedna strana měla prostě takový odlesk, protože se to prostě lesklo od sluníčka a ve chvíli, kdy jsem tam dal ten filtr, tak potom ten odraz nebo ten odlesk tam vůbec nebyl. Nebo jsem se fotil právě jako u ne výlohy, ale prostě u skleněný zdi, když bych to tak řekl. A v jednu chvíli jste mohli vidět, co je vevnitř, což tam jsou prostě eskalátory, a v druhou chvíli jste viděli odraz. Že tohle to je prostě jako super věc. A jak jsem říkal, můžete ty filtry mezi sebou různě kombinovat. To znamená, vy si můžete si dát to NDčko. Na to máte ještě ten polarizák a vy si můžete udělat fotku na to NDčko, to znamená s nějakým dlouhým časem a ještě si upravit díky tomu polarizáku, jak se třeba bude v té vodě, pokud byste fotili vodu, něco odrážet. Takže tohle jsou ty filtry, které jsou v rámci této sady, tohohle setu, to znamená UVčko, NDčko pevný tisícovkový a cirkulární polarizační filtr. Za mě to NDčko, ale hlavně ten polarizák, to je prostě něco úžasného a jsem rád, že to konečně mám. A chci takhle vlastně i poděkovat KF Konceptu, že mi poskytli tuhletu sadu, abych s ním mohl fungovat, protože doteď jsem ten třeba polarizák fakt neměl. A furt jsem si říkal, tak už si ho konečně koupil. Samozřejmě bych to furt odkládal, takže jsem rád, že ho teď mám. A třeba až budu fotit, já nevím, ať už nějaký teda ty produkty, nebo kdybych třeba začal víc fotit auta, kde většinou je spousta odlesků, tak díky tomuhle to můžu trošičku vyfotit zase jinak a řekl bych, že zase o něco víc profesionálně. Takže tohleto je sada magnetických filtrů od KF Konceptu. Mám to nějakou chvíli, takže furt to budu jako testovat a už jenom za tu krátkou chvíli na tohleto jako... To si zvyknete samozřejmě rychle, tak s tím třeba budu dělat nějaké další věci. Pokud by vás to zajímalo, tak v popisku je samozřejmě odkaz přímo na tady tu sadu, která má teda těch 82 mm, ale jak jsem říkal, je důležitý, musíte vědět, jaký ten průměr toho objektivu máte vy a podle toho vybírat. To je asi teda z dnešního videa všechno. Pokud je něco, co by vás ještě zajímalo, co jsem třeba neřekl, dejte se v komentářích, jestli se vám to video líbilo, podpořte ho lajkem. Zároveň, jestli vás baví můj obsah, tak si klikněte na odběr, zapněte si upozornění, no a díky tomu se uvidíme zase u dalšího videa. Čus!